Tak poslední záběry z Lombard Street, ještě ze spoda. To je neuvěřitelný, opravdu tady ty auta, jak se tu motají. Spousta Japonců nám mává tamhle ze zhora. To je neskutečný. Hadí, co? Co vy? Co vy na to? Co vy na to? Konečně pořádný město. Cože? Konečně pořádný město. Neslyším. Konečně pořádný město. Jo. Prosím tě, ještě řekněte to všechny tři. Tři, dva, jedna, teď. Konečně pořádný město. Teda, to je, vy jste... Jsem trapná. Jo, právě.